Jedno z důležitých červnových témat často hovořilo o nespracovaných starých záležitostech. Tak se na to pojďme podívat blíž. Pokud nám v červnu nebude úplně dobře, tak stojí za to hledat kořínky té nepohody někde v minulosti. Podíváme se na to tedy blíže. V roku dobrých rad byla univerzální rada vyběhat, vypohybovat, pomůžeme si tím psychice a pomůžeme hlavně tomu celému tělu tím, že mu nějak ulevíme, že uděláme něco pro něj vhodné a dáme tělu to, co potřebuje, aby bylo co nejvíc ve formě. A to nám má pomoci hodně právě i na tu psychiku. Tak dobře, tady máme první radu. A pokud máte ve svém životě právě tu červnovou zvláštní nepohodu a něco starého, s čím vám nejde pohnout, tak co je třeba vzít ještě v úvahu? Neuskutečněné sny, nové začátky, něco něžného a pravého pro vás. To tam může být u těch kořenů. Je to zajímavé a je to jednoznačné. Co když to, že se cítíme špatně a probublává na nás pořád nějaká hnusná minulost, je to vlastně tím, že jsme příliš málo věnovali pozornost tomu, co skutečně chceme. Jak skutečně chceme žít, jak si zasloužíme žít a že jsme nevyužili v minulosti nebo i v blízké minulosti, právě proto je to tak znát, nějaké nové začátky, příležitosti. To všechno zůstalo nevyužito. Teď to všechno budí dojem, že nám utíká život mezi prsty a nemůžeme s tím nic dělat. Ta nepohoda je výsledkem přišlápnuté radosti ze života, kterou jsme si mohli nebo měli, máme dopřát. Moc přemýšlíme, moc se trápíme, moc analyzujeme. Moc se sami tím přivádíme do špatné nálady, až úbytku té psychické energie, vložně do psychického oslabení. Tady bych skoro řekla, že to, co na nás hází tu červnovou špínu, jsou věci, které mají pouze jedno řešení. Nechte to už být. Je to opravdu jenom mlácení prázdné slámy. Běžte to tedy vychodit, vyběhat, vycvičit, když to tak moc bolí, když to tak moc štve. Skutečně se postarejte o to, aby třeba to tělo přehlušilo emoce, abyste se té emoce zahlcující vás zbavili právě tím způsobem, jakým to obyčejně děláte a jakým to na vás funguje. Potěšte tělo lepším jídlem, stravovacími návyky, cvičením. Jak říkám, vy sami musíte vědět, co vám dělá tomhle dobře. Protože když to tedy takto zneutralizujeme na té tělesné úrovni, tak se nám uleví i na duši, nebudeme to v té hlavě tolik probírat a zdá se, a to je zajímavé, že to, co si zasloužíme, ještě může v červnu přijít. V červnu nebo i jindy, ale zdá se, že tu je opravdu za odměnu to semínko štěstí, ta štěstěna, která čeká, až už konečně přestaneme řešit to zbytečné bahno. Je problém, že to může být čas, kdy i jiní lidé, nebo i ty situace, které se tam naskytnou kolem toho, na nás velmi rádi tu špínu znovu naháží. Prostě budeme na to přitažliví. A proto ten proces toho průběžného čištění se od zloby a frustrace druhých je velmi důležitý. Rozhodně v tomto období na sebe nenechávejte nakydávat špínu a nevěřte tomu, že to jen tak přejdete. Ono vám to stejně bude vrtat hlavou. Tak se tomu pokud možno raději rovnou vyhněte. Ti lidé na nás třeba hází to, co bolí, je samotné a měli by si to sami řešit. Můžete jim to říct, ale nemusíte. Můžete prostě od toho odejít. Dá se říct, že nejlepší službu těm lidem uděláte tím, že je na ty jejich starosti necháte o samotě v tuhle chvíli. Oni si je potřebují vyřešit. Nikoliv si ulevit tím, že to hodí na vás.
Vlastně to je tady celé v červnu proto, aby nám možná v některých případech dokapal pohár trpělivosti. Abychom si uvědomili vlastní cenu. Abychom v tom všem zdravém naštvání udělali to, co udělat máme. Tady někdy ty minulé nánosy musíme hodit za hlavu, někdy je máme efektivně vyřešit, protože to řešení už k nám přijde. Už nám dojde, pokud se nenecháme zahltit emocemi. Bude to taková jemná alchymie, tak ať se vám v tom procesu daří a máte co nejlepší a nejozdravnější červen. Mějte se krásně.